Dobrý den, jsem tady s předpovědí na další týden, s předpovědí pro jednotlivá znamení. A tentokrát to bude 18. týden roku 2020, a sice od pondělí 27. dubna do neděle 3. května. A já ještě, než se podívám na ty tarotové karty a pro ta jednotlivá znamení, tak já jsem si pro vás zase vytáhla jednu kartičku z myšlenek moudrosti pro život v radosti. A tahle karta říká: všechno, co potřebuji, ke mně přichází v pravý čas. Žádám o pomoc, říkám životu, co chci, a pak dovolím, aby se to stalo. Přijímám vše, co přichází, a důvěřuji dokonalému načasování. Možná je to něco, co bychom si mohli ten příští týden opakovat, teda ti z nás, kteří začínají a možná tak trošičku ztrácet naději. A možná by to mohlo být něco, co by nám mohlo pomoct ten příští týden. Tak, OK. A pojďme na ta jednotlivá znamení. A já začnu teda rovnou beranem. Berani, pokud jde o vaše partnerské vztahy, tak vám asi v tom příštím týdnu do toho vašeho života, do toho vašeho partnerského vztahu přijde nějaká možná vyhrocená situace a bude potřeba se s ní tak trošičku poprat. A možná vám tam přijde někdo nebo něco, z čeho budete cítit ohrožení, z čeho budete cítit nějakou konkurenci, ale tady tahle karta vám radí být odvážní, prostě odvážní se do toho pustit, protože vy máte moc změnit ty okolnosti nepříjemné, možná které se tam začnou vynořovat ten příští týden, změnit je ve svůj prospěch. A možná tak trošku obhájit sám sebe, možná obhájit nějaká svoje stanoviska, ale nakonec z té původně nepříjemné situace a vybruslit jako se ctí a možná i tak trošku zvrátit. Takže hlavu vzhůru a odvahu. A pokud jde o povolání, tak vám by se mohlo ten příští týden podařit něco. A možná podařit složit nějaká zkouška, a nemusí to být úplně zkouška v tom slova smyslu, že třeba uděláte maturitu, anebo že se vám podaří získat nějaký zápočet. V tom povolání možná se vám podaří nějaká práce, do které, když jste se pouštěli, tak jste měli obavy, jestli to zvládnete, a ten příští týden se vám to prostě podaří a lidi kolem si toho asi všimnou, a takže vám přijde od nich taková ta zpětná vazba, že teda oceňují to, jak jste dobří v té svoji práci, a může tam dojít taky k nějakému postupu, v nějakému, dejme tomu, kariérnímu růstu, nebo možná můžete dostat příležitost opravdu v tom zaměstnání, v té svoji práci nebo ve studiu a dokázat nebo ukázat, co umíte a co ve vás je. Tak já už půjdu zrovna na bíky. A bíčci, pokud jde o partnerské vztahy, tak já mám pro vás kartu štěstí a takovou tu kartu, u které, když ji vidím, tak mě úplně jako první naskočí návrat domů. A může vám přijít nějaká stará láska do života, může se vám tam znovu vrátit. A může vám tady s tímhle návratem přijít opravdu hodně šťastné období. A tady tohle je karta oslav a karta radosti a karta velikého štěstí, takže ten příští týden opravdu hoďte starosti za hlavu a jenom si tady tohle štěstí užívejte. A užívejte si toho, že máte prostě v životě tu harmonii, anebo že se vám třeba do toho života vrátila harmonie. Máte velkou šanci prostě zlepšit si vztahy, a nejenom ty partnerské vztahy jako s partnerem, s manželem, s milencem, ale i partnerské vztahy jako všeobecně, s rodinou, s přáteli. A takže super, super, takové hodně harmonické období vás čeká, hodně harmonický týden a ten příští. Na poli teda vztahu. A pokud jde o práci, tak císař, on vám jako nedá nic zadarmo. A vy tam pravděpodobně, buď vy budete muset v té práci teda projevit nějakou tu svoji autoritu, možná budete muset udělat něco, co nebude až tak jako populární, možná nějaké teda rozhodnutí, o kterém budete vědět, že může ranit něčí city.
ale a nebo teda naopak něco se stane v té práci, co vy budete možná považovat za, já nechci říct nespravedlivost, ale za něco, co vás jako raní. Ale možná je potřeba tady tohle brát jako takovou tu lekci toho vesmíru, že možná těmi, dejme tomu, neúplně nepříjemnými událostmi v našem životě nás ten vesmír se snaží něco naučit a nebo nás někam jako, nebo nás někam posunout. Ale to dáte. Možná se v ten příští týden díky císaři nebo císařovi ve vás vzbudí nějaká jako až nebývalá energie a organizační talent třeba v té práci. Takže si myslím, že i když třeba tam dojde k nějaké neúplně příjemné situaci, tak vy budete mít dost síly a energie si s tím poradit. Tak a půjdeme na blížence. Blíženci, pokud jde o vztahy, tak desítka holí vám může přinést tak trošku pocit jako vyčerpání. Možná budete mít ten příští týden pocit, že jste si toho na sebe naložili více, než můžete uložit, než můžete unést. Ale možná by bylo na čase se třeba zamyslet, jestli to všechno, co jste si na sebe naložili, a jestli to vůbec jako po vás někdo chtěl. A vy jste si to na sebe možná naskládali nebo vzali jste si tam těch 10 holí a teď je vláčíte úplně dobrovolně, aniž by vás někdo k tomu nutil, aniž by to vůbec po vás někdo chtěl. A takže tady tahle karta možná radí jako odložit něco z toho, anebo třeba odložit nějaké ty starosti a zkusit si s tím partnerem o nich popovídat. A možná uvidíte nakonec, že se vám uleví, jo. Třeba ten příští týden si uvědomíte, když si s tím partnerem promluvíte, anebo ho požádáte o pomoc, a tak vám dojde, že on o tom třeba ani nevěděl, jo, že vy už se cítíte takhle třeba unavení, že máte takovéhle starosti. Takže možná komunikovat tak trošku. A možná se v tom vztahu cítíte tak, že jako všechno odřete, že je všechno jenom na vás, ale třeba ten partner to ani neví, že to takhle vy cítíte. A teď pokud jde o zaměstnání, tak tam může dojít k nějakému rychlému zvratu. A vy už možná třeba něco tušíte, že tam něco visí teda ve vzduchu, ale ten příští týden se to všechno jako projeví a bude to hodně rychlé. A tady tahle karta, ta osmička holí, ona znamená nějaké rychlé zvraty a možná rychlé buď začátky, a nebo rychlé konce něčeho. Jo, takové hodně energické období, hodně období fakt jako plné takových plné zvratů a plné prostě změn v životě. Takže v tom vašem zaměstnání dojde k nějakým změnám a všechno se dá tak nějak jako do pohybu. A možná ty změny nebudou úplně, možná už jako něco tušíte, ale ty změny nebudou úplně čekané. Nebude to něco, co byste třeba ještě před měsícem nebo před dvěma čekali, že by takhle se to mohlo stát. Ale určitě se tam něco pohne a něco se pohne jako fakt hodně rychle. Dobře, tak a já už bych šla teda na raky. Milí ráčci, pokud jde o vztahy, tak a vás tu čeká a takové krásné, klidné a radostné období, a kdy si budete opravdu užívat života plnými doušky, úplně stejně jako ty tři ženy, teda na kartě trojka pohárů. A možná je na čase fakt jako uvolnit se, hodit ty starosti za hlavu a prostě si opravdu jenom tak užívat ten život. A tahle karta může přinášet velké štěstí v lásce, jo? Takový ten pocit, že s tím partnerem opravdu jsme rádi, anebo že v té rodině jsme rádi a že jako se tam cítíme opravdu moc hezky. A tahle karta vám přináší do toho vztahu prostě spokojenost, velikou spokojenost a takový ten pocit, že opravdu si můžete užívat všech těch darů toho života plnými doušky. A tak jako bezstarostné nebe, tam sice jsou nějaké mráčky na tom nebi, ale vy možná budete mít ten příští týden pocit, že nad vámi teda je to nebe bez těch mráčků. Pokud jde o povolání, tak já tu pro vás mám kartu svět. A
Svět by mohl znamenat, že vy se budete ten příští týden, teda v zaměstnání a nebo v tom vašem studiu, cítit na vrcholu. A někdy tahle karta znamená šťastné konce, šťastné ukončení něčeho, abychom se mohli pustit teda do něčeho jiného, do těch nových jako začátků. A možná vám tam může dojít ten příští den k nějakému jako uvědomění si něčeho, k uvědomění si opravdu do morku kostí, že si třeba můžete vážit toho, co v tom vašem povolání máte. A tohle je určitě karta úspěchu a karta jako šťastná, karta štěstí. Opravdu se možná ten příští týden budete cítit jako na vrcholu. Cítit, že tam, kde jste, to, co děláte, že to je vlastně to správné místo, to místo, na kterém jste opravdu jako měli být. Dobře, tak půjdeme na lvy. A milí lvi, a já tu pro příští týden mám pro vás malé zabrzdění na poli těch vztahů. A možná tam dojde k něčemu, co vás donutí se jako tak zastavit a možná to trochu přehodnotit. Pohled na věc, pohled na toho partnera, pohled na ten váš vztah a pohled na věci kolem. Možná budete mít pocit, že jste se ocitli v nějaké jako slepé uličce a právě proto bude potřeba se tak trošku zastavit, zamyslet, možná se tak trošičku stáhnout sám do sebe a všechno si to jako pořádně, všechno si to pořádně rozmyslet, možná změnit úhel pohledu, jo, podívat se na něco tak jako veselec prostě ze spodu. A tam se vám může podařit najít něco, co vám třeba doposud zůstává skryté. A třeba to nebude jako tohle, co vás teda zastavilo, co vás donutilo k té změně úhlu pohledu, tak to možná nebude úplně příjemná situace, ale vám se může ten příští týden podařit vymyslet, jak z toho vybruslit, jak z toho ven. A jestli teda třeba ten vztah nefungoval nebo začínal vrzat, tak vám se může ten příští týden podařit ho promazat, ty kolečka, aby už teda nevrzali. No ale pokud jde o povolání, tak já to pro vás mám ďábla. Vám se tam možná ten příští týden odzrcadlí nějaká nezdravá závislost na tom vztahu a možná si uvědomíte, že na tom vztahu, pardon, a na té práci možná si uvědomíte, že na tom vašem povolání, a že až jako příliš nezdravě lpíte a teď možná s ohledem na tady tuhle aktuální situaci a začnete možná mít maličko strach, co by se stalo, když byste o tu práci, když byste o ten svůj výdělek, o to svoje živobytí přišli. A možná se tam můžete v té vaší práci setkat s někým, o kom budete mít pocit, že je takovým stělesněním zlem o někom, kdo by třeba teoreticky mohl tak trošku jako škodit. A to vám třeba jako odzrcadlí to, že není úplně všechno jisté a že ta práce, jako že tu práci nemáte a úplně jistou. Ale já vám teda popřeju, aby jste ten příští týden přežili v pohodě a aby ten ďábel teda odtáhnul zase tam, kam patří. Jednou si dole, jednou nahoře, takže doufejme, že tady tohle bude jenom nějaká jako vlna na moři, která určitě se někde potom jako rozbije o ten útes. Tak jo, já půjdu rovnou na pany. A milé panenky, pokud jde o vztahy, a nejenom ty partnerské, ale i rodinné, tak já tu mám pro vás kartu rodinného štěstí a takového toho pocitu, že vy si teda můžete uvědomit, že ta rodina, že ten váš partner, že ty vaše děti, že ti vaši rodiče a celá ta vaše rodina, že jsou pro vás tím největším pokladem na světě, že jsou tím vaším největším bohatstvím. A možná jste to věděli už dříve, ale teď ten příští týden si to tak nějak začnete třeba uvědomovat víc a budete se v kruhu té rodiny a cítit hodně dobře a budete se prostě cítit obklopení lidmi, které milujete a kteří teda milují vás. A budete mít takové ty harmonické pocity
A toto je karta takového toho jako fakt rodinného štěstí a rodinného bohatství. Pokud jde o povolání, tak já tu mám pro vás nějaké nové nabídky. A protože teda tu máme ESO Pentaklů, tak to budou zřejmě nabídky, které budou teda spojené s nějakým finančním profitem. Možná vám ten příští týden může začít něco úplně nového, něco, co vám do toho života přinese penízky. Tohle je nádherná karta, která může přinést štěstí a bohatství. A jestli vám teda někdo nabídne nebo vám přijde do toho života nějaká nová příležitost a teď může ji někdo nabídnout, nebo vy můžete dostat nějaký nápad, třeba na soukromé podnikání, a nebo na nápad na posun teda z té stávající práce, kde se třeba necítíte úplně, úplně komfortně, tak vám to může fakt přinést jako štěstí. A vám to může přinést do života to, po čem jste třeba už delší dobu toužili. A jestli vás napadne nějaký projekt ten příští týden, dostanete nějaký nápad, tak máte velikou šanci na to, že ten projekt dopadne pro vás dobře a že vám opravdu přinese do té vaší peněženky a nějaké ty peníze, nějakou tu hotovost. Tak a já už teď půjdu teda na druhou polovinu znamení, půjdeme na tu druhou fotografii a začínáme váhami. Váhy, já tu mám, pokud jde o vztahy pro vás, hvězdu. A možná se teď necítíte úplně šťastní, spokojení na tom poli těch vztahů, ale vám už tam někde v dáli teda vysvítá ta vaše šťastná hvězda. A ono už se tam něco začíná dávat teda do rovnováhy. Tohle je jedna z ochranných karet a já ji mám moc ráda. A ona nám slibuje štěstí, ona nám slibuje, pokud jde o vztahy, teda nějaký naplněný vztah. Neslibuje ho teď hned, ale dává nám takovou tu naději. Naději a víru, že se to zlepší. A nezlepší se to teda hned zítra, ale už je to tam někde pro nás nachystané. Jo? Už se tam ty poháry těch citů pro nás teda plní. A tady tohle je hodně pozitivní karta. Tak trošičku, jestli se třeba teď cítíte smutní nebo melancholičtí, tak vzpomeňte si na to, že vám tam ta hvězdička už někde vysvítá. A zkuste se za ní vydat. A zkuste ji najít na té obloze a zkuste se za ní vydat. Nemusíte běžet, můžete jít pomalu. Tak a pokud jde o povolání, je možné, a zase teda to nebude hned teď, že vám se dostane nějaké ocenění. Vám už se tam, nebo mělo by dojít k návratu nějaké té vaší jako vydané energie. Možná se jste tak trošku jako čekali a už třeba delší dobu na nějaké ocenění, ať už třeba finanční nebo vůbec ocenění té vaší práce. Třeba jste čekali na to, že si někdo všimne, jak dobrou práci odvádíte, anebo jestli teda sháníte práci, tak jste čekali na svoji příležitost. A ta příležitost se podle mě k vám už teď blíží. Zase říkám, nebude to hned zítra, ale ta energie se k vám už pomaličku začíná vracet, stejně tak jako na té kartě teda připlouvají ty lodě za tím obchodníkem a připlouvají do toho přístavu. Tak si na to počkejte. Jede vám štěstí, milé váhy. Tak, půjdeme na štíry. Štíři, pokud jde o rodinu a o ty vztahy, tak já tu mám pro vás kartu velké radosti a citového naplnění. Já ani nevím, jestli k té kartě musím něco dodávat, protože tam je muž a žena. Muž drží teda ženu kolem pasu a kolem pobíhají šťastné a spokojené děti. A tady tohle všechno pro ten příští týden a je tu nachystané pro vás. Takové to fakt jako nejvyšší citové naplnění. A domácí štěstí, fakt jako si můžete užívat nádherné, spokojené okamžiky s tím svým partnerem, s tou svojí rodinou. A
užívat si prostě toho společného života a užívat si toho, že všechno to, co tam svítí nad těmi lidmi, všech těch teda 10 pohárů, za kterými je duha ještě, a že to tam je jenom pro vás. No a pokud jde o povolání, tak dvojka mečů vás může tak maličko zabrzdit. Možná se ten příští týden budete rozhodovat, jakým se na tom poli toho vašeho teda povolání, jakým se dát směrem. Možná se tam začnou objevovat nějaké překážky, ale pravděpodobně to budou překážky, které třeba budete mít jenom sami jako v sobě, nějaké zábrany třeba. A ten příští týden vy nebudete možná, budete tak trošku váhat a nebudete schopni se teda rozhodnout. Rozhodnout, kterým směrem se vydat a jestli vůbec jako se někam vydávat. A možná je tak trošku čas ten příští týden jenom tak se zastavit, zahloubat se a trošku si to všechno jako uspořádat v té hlavě. A třeba ten příští týden není úplně vhodný okamžik se rozhodnout. Možná máte ten příští týden pokusit se v sobě a v tom vašem profesním životě najít teda nějakou rovnováhu. A trošku se sklidnit. Třeba máte za sebou nějaké hektičtější období a teď je teda potřeba, jako z toho, z té velké aktivity se trošku vstáhnout a dát to trochu do rovnováhy. Dobře, tak půjdeme na střelce. Milí střelci, pokud jde o vztahy, tak já vás zase budu stejně jako teda váhy před chviličkou nabádat k trpělivosti. A vám už tam zraje nějaká úroda, která opravdu bude stát za to, ale bude potřeba si na ní chviličku počkat. A ono jablko v sadu taky neuzraje za týden, takže teď je možná potřeba jenom tak si tam stoupnout, jako ten muž teda do toho sadu, opřít se o ty hrábě, možná si tak trošku kochat teda tím stromem, který je obsypaný těmi plody a počkat si. Počkat si, až ta příroda, až to sluníčko, až ten strom, až ta země, ze které ten strom teda čerpá tu vláhu a ty živiny, až udělají svoje, až odvedou teda svoje. A tady není čas na to něco uspěchat. A tam ty vyhlídky jsou krásné, vyhlídky na tu úrodu, ty tam jsou určitě, ale od vás teď je vyžadovaná nějaká trpělivost. A jestli teda mluvím o plodech, tak je možné, že tam zrají teda nejenom ty plody v podobě těch pentaklů nebo třeba jablek na tom stromě, ale možná může jít i o jiné plody. A ano, mluvím o těhotenství, takže i tady tohle je možné, teda milí střelci, že vám ten příští týden se začne objevovat v tom životě. No a pokud jde o povolání, tak esoholí vám do toho vašeho profesního života může dát nějaký náhlý nápor energie a možná nové začátky a možná nové příležitosti, a kterých by bylo dobré se chopit. Možná tam dostanete nějakou šanci něco změnit v té vaší profesi, v tom vašem zaměstnání, v tom vašem profesním životě. A možná je to dobrá šance třeba posunout se někam jinam, jiným směrem, a měli bychom to teda chytit za pačesi. Možná je to šance, která přijde stejně tak, jako teda ta ruka tam na té kartě se objevuje z toho obláčku, z toho nebe, a tak možná je to prostě nějaký dar z nebe, který vám do toho vašeho života ten příští týden může přijít. A třeba v podobě nějakého nového nápadu, nového impulzu, anebo nové šance, nové nabídky třeba zaměstnání, a nebo nového projektu, který v tom vašem stávajícím zaměstnání teda přijde. Dobře, půjdeme na kozorohy. A milí kozorozi, pokud jde o vztahy, tak vy tam prostě jenom tak sedněte na to pole a kochejte se tím, jak ta příroda teda nechává zrát ty klasy toho obilí, stejně tak jako na té kartě. Císařovna je šťastná karta a všechno, co je jí ovlivněné, přináší do života štěstí. A vy možná to šťastné období, ten příští trend díky ní, prostě začnete
a začnete prožívat, jo, a budete mít pocit, že jste v nějakém vztahu, který prostě vzkvétá a možná nese nějaké nové obilí tam jako a možná ucítíte, že v tom vztahu je taková ta energie, která možná třeba vychází až z luna přírody. A pokud jste teda prožívali nějaké neradostnější období v minulých týdnech, tak vy teď máte díky císařovně a velkou šanci na to trošku si to zlepšit, jo. Možná obnovit a obnovit třeba i nějaké city vůči tomu partnerovi, které třeba skomíraly. A třeba tam může dojít k obnově nějakého třeba starého vztahu, jo. Třeba se vám může díky ní, teda díky energii z té přírody, z toho lůna země, a třeba vám může se někdo vrátit do toho vašeho života a třeba už teď to může být šťastné. A pokud jde o povolání, tam už to takhle šťastné asi nebude, a protože vám tam přijde zabrzdění. A tady dojde k něčemu, co vás tak trošku zabrzdí, co vás tak trošku přiměje teda si odpočinout. Nejspíš to nebude úplně vaše rozhodnutí, spíš bych řekla, že to, že k tomu zabrzdění se budete donuceni teda nějakými okolnostmi kolem vás. A ono to je taky jako potřeba, jsou v životě potřeba teda chvíle, kdy bychom měli být aktivní, ale pak jsou potřeba i chvíle, kdy bychom si teda měli odpočinout, načerpat síly, načerpat energii a možná si tak trošku v hlavě srovnat, co bude dál. Ale ten příští týden nebude teda vhodná doba na to, jako nějak horečnatě začínat s nějakými jinými věcmi, anebo se něco pokoušet jako zvrátit, změnit. A opravdu si odpočiňte. Ono to vaše, i možná to vaše tělo vám bude říkat, že je potřeba jako nějaké regenerace, opravdu odpočinku, a nejenom odpočinku toho těla, ale i duševnímu odpočinku. A třeba tak trošku si zameditovat a fakt si všechno jako srovnat v hlavě, abyste teda mohli potom pokračovat v tom vašem povolání dál. Možná fakt za sebou máte nějaké vypětější období, nějaké období, kdy jste vydali více energie a teď je potřeba teda tu energii načerpat. Čerpejte ji v té rodině. Čerpejte ji doma od toho partnera, tam to určitě dostanete. Podle mě se vám tam dostane nějaké podpory. Jestli se třeba budete cítit i špatně anebo smutní, tak ten partner vám tam tu podporu dá, nebo ta rodina. Dobře, tak půjdeme na vodnáře. A milí vodnáři, a pokud jde o vztahy, tak vy se můžete cítit jako vítěz. Vás tam prostě, vám tam přichází, nebo já tu mám pro vás kartu prostě splněných přání a jednu z nejpozitivnějších karet tarotu a vám se tam může podařit něco, co budete mít pocit, že bude potřeba třeba oslavit. Možná máte v hledáčku už delší dobu nějakého partnera, nějakého muže nebo nějakou ženu, pokud teda tady tenhle výklad posloucháte vy muži a možná se vám může podařit, teda mě teď nenapadá nic jiného a omlouvám se za to slovo, jí klofnout nebo jeho klofnout. Jo. Tady tohle je totiž výborná karta pro seznamování, takže jestli jste nezadaní a hledali jste teda doposud partnera, tak vám se fakt jako může podařit někdo najít ten příští týden a někdo, kdo vám do toho života přinese štěstí a tak jako takovou tu podporu a porozumění. A můžete ten příští týden najít opravdu hodně pěkný a hodně pěkný vztah, může vám do toho života přijít. Úspěch, prostě úspěch při hledání partnera, ale úspěch v těch partnerských záležitostech, úspěch ve vztazích jako všeobecně. A třeba i ve vztazích, které skomíraly nějakou delší dobu, tak tam jako zase může dojít k nějakému znovu obnovení té energie. A pokud jde o povolání, tak
Měsíc by mohl naznačovat, že vy jste se prostě ocitli někde na nějakém rozcestí a je tam spousta jako nejasností v tom vašem povolání, v tom vašem zaměstnání. A od vás bude se vyžadovat pokusit se najít nějaký správný způsob, jak jako jít dál, jak pokračovat v té cestě. Tam asi bude něco, co bude v nejistotě a něco, po čem vy budete jako toužit, aby se to vyjasnilo, ale já si nemyslím, že to ten příští týden jako přijde. Tam bude nějak převládat nějaká nejistota, možná nějaký disbalance, nějaká jako nerovnováha, nějaká jako rozkolísanost, rozkolísanost citu, která vás teda bude uvádět do nějaké jako nejistoty. A vy možná budete mít díky tady téhle kartě pocit, že jako v tom vašem povolání, v tom vašem zaměstnání, že jako kdybyste tápali ve tmě, a možná tam můžou se jako začít objevovat nějaké strachy, možná strachy o práci, možná strachy o to, co to bude. Jo, tady na té kartě máme nějakého krakena nebo nějakou příšeru, která vás tam jako může tak trošku vystrašit, ale a zase říkám, jako jednou si dole, jednou si nahoře, ono si to zase všechno vystříbří a ono to sluníčko jako vyjde, možná může vyjít už potom zase ten další týden a tak trošku vám to osvětlí ty situace, které jsou teď teda v nejistotě, které jsou v tom tmě nebo příšeří. Tak a já už půjdu na poslední znamení a to jsou rybičky. A milé ryby. Pro vztahy tady mám pro vás kartu radosti. A jako ten příští týden vám může do života přijít fakt veliké štěstí a zase vy si budete užívat štěstí s rodinou, štěstí s dětmi, radosti, že tu rodinu a že ty děti máte. A může vám jako dojít, že to vaše manželství, o kterém jste si třeba ještě před několika týdny mysleli, že stojí tak trošku za prd, tak teď vám třeba dojde, že jste v něm šťastní. A může dojít k usmíření právě díky tomu sluníčku a právě díky tomu, že to slunce a ty naše někdy smrzlé nebo skřehlé zimou údy a dokáže prohřát. A takže tam úplně stejně může dojít k prohřátí nějakého toho vztahu, do kterého se začal teda vkrádat chlad. A vy můžete mít pocit, že pro toho vašeho partnera nebo pro ty vaše děti, že jste sluníčkem, a nebo naopak, jo, a že ten partner a nebo ty vaše děti jsou prostě to vaše sluníčko, které vám přináší do toho života a právě to teplo a tu radost. Tak si to užívejte. No a pokud jde o povolání, tak já tu pro vás mám kartu takového nečestného jednání. Vy se možná ten příští týden můžete setkat tak trošku s nějakým podrazem. A tam asi někdo na vás bude šít nějakou boudu a teď jako vás to samozřejmě může zranit, může vás to mrzet, když se setkáme s nějakou přetvářkou, s někým, kdo před námi teda mluví nějak a za našimi zády a stejně asi jako to dělá ten muž na té kartě, on teda tam něco dělá nečestného, snaží se asi krást, možná se vám někdo bude snažit prostě něco ukrást nebo vám nějak jako tak pokoutně ublížit, úplně stejně jako ten muž na té kartě. Tam teda někde pod rouškou tmy se snaží čmajznout těch 7 mečů a má ještě teda na sobě nějakou roušku, aby nikdo nepoznal teda, kdo je. Můžete z toho být zklamaní samozřejmě. Jo, tady tohle může přinést nějaké zklamání, nějaký jako pocit ublížení a tak dále. Ale zase třeba na druhou stranu nám to může dát takové to prozření, jo, jakože že teda se nám odkryje, kdo je kdo. Tohle vám může přijít do toho života. A možná se můžete dozvědět, že vás někdo pomlouvá, jo, to taky je možné. V každém případě nějaká faleš, asi se tam odekryje nějaká faleš, nějaké nečestné jednání. Ale rybičky, nebojte se.
Ono se to všechno zase v dobré obrátí a kdo teda jedná nečestně, tak víme, jak to je. On ten vesmír tak trošičku někdy chodí na tom principu, co vypustíš do světa, nebo ne někdy, vždycky, co vypustíš do světa, to se ti dříve nebo později vrátí, ale nepřijme samozřejmě nikomu nic zlého. Já jenom chci říct, že pokud vy jednáte s někým čestně a někdo od někoho se teda dočkáte nečestného jednání, tak ono se to zase všechno brzo zvrátí. Tak, já vám popřeju všem krásný příští týden, užívejte si ho, užívejte si sluníčka, užívejte si teda 1. května svátku lásky, nezapomeňte se políbit pod tím rozkvetlým stromem a já se zase přihlásím s nějakou předpovědí teda pro jednotlivá znamení na další týden. Mějte se moc hezky a mějte se rádi. Ahoj.